المجنين. Ta první šla dole a ta druhá. To tam není. Ta druhá je osmička v černý. Takže ta jak ta druhá rána, tak šílejte. To ti to nevystřelí. Ta první šla dole. To ti to nevystřelí. Aha. On to nemá. Je zase kolik. Jo, seklo se, no. Nemám. Dobrý, on někdy ten záběr nezůstal. Devítka na 7 hodina, trošku výše. A jenom krátce zase, jak u toho škorpionu, jenom krátce zmačknu pusty. Trošičku níž. Tak ještě jednu a pak na hlavu můžete. Tak, na hlavu. A namíšte na ten bílý, co je na hlavě, na ten bílý. Jako byste tím světilkem to přikryl. Trošku níž, ale je to v hlavě, to je dobrý. Ještě níž.